Roman Janoušek dnes v opilosti boural v Praze Michly. Když chtěl z místa ujet, srazil svým terénním autem ženu, jejíž auto předtím poškodil. Policie ho dostihla až na Pankráci. V dechu měl přes 2 promile alkoholu. Byl převezen na policii. Výslech trval zhruba 3 hodiny. Poté mu bylo umožněno opustit budovu zadním vchodem, aby se vyhnul novinářům. Připomeňme, že Janouškovo jméno znělo v posledních dnech v médiích velmi často v souvislosti s odposlechy telefonátů s někdejším primátorem Pavlem Bémem, ve kterých se řešily důležité kauzy pražského magistrátu. Díváte se na lobbystu Romana Janouška. Chvíli potom, co ho zadrželi policisté. Je nervózní, stále někam telefonuje. Dokonce se zdá, že neví, kde je a co se kolem něho děje. Co se vám tady stalo? To ví tady pán. Já to nemám. Já nemám žádný to názor. Není ale otřesený po vážné nehodě, kterou způsobil. Je opilý. Orientační dechovou zkouškou u muže bylo naměřeno více než 2,2 promile alkoholu v dechu. V tomto stavu se snažil řídit své luxusní Porsche. Ve Vyskočilově ulici ale narazil do vozu před sebou a odjel. Řidička poškozeného auta se ho snažila zastavit a na semaforech si stoupla před jeho terénní vůz. Muž se rozjel a tuto ženu porazil. Z místa dopravní nehody i poté, co porazil tuto řidičku, odjel pryč. Přestože sražená cizinka zůstala ležet v kritickém stavu na zemi, Janoušek ujel. Ušetřili záchranáři 51-letou ženu, která utrpěla otřes mozku a byla následně předána do péče motovské nemocnice. Policisté lobbystu dostihli na Pankráci. Tady už vidíte, že před nimi utíká dokonce pěšky do parku. Policisté ho ale dopadli. Ano, nemám, protože si myslím, že se stalo něco divného. Až to budu vědět, tak vám to řeknu. Jo? Děkuji. Policie Janouška odváží do nemocnice. Podle našich informací ale odmítl odběr krve, pak putoval na policii. Tam už na něj čekají Janouškovi právníci a vše bere rychlý zvrat. Po výslechu je lobbysta volný, domů odchází bez obvinění a jako VIP návštěvník. Policisté ho pustili zadním vchodem, aby se vyhnul novinářům. Jaroslav Kasnar, Televize Nova. A my se teď na místo, kde se nehoda odehrála, do pražské Vyskočilovy ulice podíváme živě za kolegou Jaroslavem Kasnarem. Jardo, co je teď v případu nového? Hezký večer, já teď stojím přímo na místě, kde se nehoda odehrála. Na těchto semaforech za mnou Roman Janoušek srazil cizinku. Ta je teď podle mých informací v kritickém stavu v nemocnici. Má mít vážné poranění hlavy a bojuje o život. Ten náraz byl skutečně asi opravdu velmi silný. Popsal nám ho i jeden ze svědků, který stál vedle. Ostatně poslechněte si to sami. Ona dobíhá, ta ženská od toho auta, stoupla si mu před kapotu přední, no a začala rozhazovat rukama, aby jako vystoupil, že jo, a tak dále. No a on nic nereagoval, teď nám padla zelená, tak on začal popojíždět i s ní. Já říkám, ježíš, to je nějaký magor. No a najednou se rozjel, vypálil, ona vyletěla do vzduchu, já nevím, cca nějaký 2 metry, práskla sebou.